asi řekl pan Felpo to tam fotí. Tak a druhý start na prostor celé. Neraz byl. Tož tam je pěkně vybit základný, žádný problém. Běžíme do předu. Strojník tam dvakrát přidal, dvakrát obral. Trochu problém na levém terči. Tak to je daleko. To je hodně daleko. Uvidíme, jestli se podaří srazit. Ale tam publiky vody protékají, jak se neděje, tam dráha je převorána. A stále se nedaří srazit, i když je závodník na čáře. Až teď 43-13. Takže drobný prostřik na levém terči, napravo to bylo 20-64.